den. Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo Ústředního svazu Českého svazu bojovníků za svobodu, členové akademických obcí, vážení přítomní. Dovolte, abych vás jménem pořadatelů přivítal v dnešním shromáždění pořádaném při příležitosti výročí 17. listopadu. Zvlášť vítám všechny účastníky protifašistického odboje, zejména studenty vysokých škol z roku 1939. Dále vítám Miroslavu Němcovou, předsedkyni poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a další poslance, pana Petra Nečase, předsedu vlády České republiky, pana Pavla Rychetského, předsedu ústavního soudu České republiky, paní Alenu Gajduškovou, místopředsedkyni senátu parlamentu České republiky a další senátory. Dále vítám pana Alexandra Vondru, ministra vlády České republiky, pana Bohuslava Svobodu, primátora hlavního města Prahy. Dále pana poslance Jiřího Drahoše, předsedu Akademie věd České republiky, Richarda Hinze, rektora Vysoké školy ekonomické, pana Tomáše Butu, patriarchu církve Československé husitské. Dále vítám členy diplomatického sboru, pana Petra Brňa, velvyslance Slovenské republiky, paní Danielu Anda Grigore Littmanu, velvyslankyni Rumunska, Ferdinanda Veltmansdorfa, velvyslance Rakouska, Skotí, pana Pierre Levyho, velvyslance Francouzské republiky, pana Cihada Arginaje, velvyslance Turecké republiky, pana Dietricha Lingmana, velvyslance Spolkové republiky Německo, pana Rolfa Erikssona, rady velvyslanectví Švédska a další členy diplomatického sboru. Prezident republiky letos ve svém projevu k státnímu svátku 28. října vzpomněl význam tradiční hodnot pro stabilitu a identitu české společnosti a varoval před snahami přepisovat dějiny. Také první prezident Československého státu T.G. Masaryk význam tradic připomněl slovy, že státy se udržují těmi ideály, z kterých vzešly. Dějinné zkušenosti tato slova našich prezidentů potvrdila. Za demokratické ideály a tradice demonstrovali 28. října 1939 především příslušníci mladé generace v pražských ulicích. Řada z nich byla zraněna nacistickými okupačními jednotkami. Smrtelně zraněný byl student Hlávkovy koleje a Dopletal a zabit dělník Václav Sedláček. Studenčtí představitelé byli 17. listopadu popraveni, mezi nimi slovenský intelektuál, který se účastnil protinacistického odporu. Studenti především z kolejí byli odvlečeni do koncentračního tábora. Hlávková kolej byla prvním terčem útoku nacistických ozbrojených sil. Opačné hodnoty prosazoval okupační režim, proto teror spoutaný 17. listopadu byl odpovědí okupantů na věrnost demokratickým hodnotám, ke kterým se tehdy český národ a zejména vysokoškoláci přihlásili. Věrnost těmto hodnotám se stala symbolem a pojítkem novodobé české státnosti. Právě před 70 lety v roce 1941 byl v Londýně prohlášen 17. listopad Mezinárodním dnem studentů na paměť odporu československých vysokoškoláků proti potlačovatelům svobody a věrnosti mladé generace zděděným ideálům svobody, demokracie a humanity. Z Londýna tehdy zazněla výzva, aby se staly tyto události symbolem odporu demokratického světa proti nacistické totalitě. Po válečné době se v různé společenské situaci k těmto hodnotám hlásila mladá československá inteligence. Věrnost takto interpretovanému významu 17. listopadu jako symbolu boje za svobodu, demokracie a humanitu se projevila i v roce 1989, který přinesl novou etapu ve vývoji české demokratické státnosti. Od té doby generace, která byla hlavním aktérem
tehdejšího mocenského převratu ze šlého z mohutných demonstrací převzala hlavní tíhu odpovědnosti za politické dění ve státě a musí konfrontovat tehdejší ideály a ideály vyjádřené v roce 1939 v souvislosti s bojem proti nacismu za demokracii se současností. Česká společnost je v současné době také konfrontována s výzvami, k jakým tradicím se má přihlásit. Zda jsou to demokratické tradice 28. října a 17. listopadu 1939, které zase převzaly mezinárodní protinacistické síly, nebo tradice právě opačné, které chtějí tuto historii boje českého národa za svobodu a demokracii převrátit a popřít. Věřím, že ti, kteří se hlásili po několik generací k tomuto odkazu demokracie, přihlásili se k ním také v roce 1989, je budou střežit a hájit i nadále. O tom, že se k ním přihlašuje i současná generace svých studentů, může svědčit také to, že studentští představitelé před několika roky se rozhodli pořádat každoroční vzpomínkové setkání u památníků v Žitné ulici, kde se střelba do demonstrantů dostala. Na žádost představitelů studentské komory Rady vysokých škol vám tlumočím jejich pozvání k tomto setkání dnes 10 hodin. Prosím nyní pana prezidenta, aby pronesl hlavní projev na dnešní naší setkání. Vážení vzácní hosté, vážení přítomní dámy a pánové, 17. listopad se stal jedním ze státních svátků České republiky právem. Den s tímto datem v naší novodobé historii dvakrát znamenal předěl ve vývoji naší země. Mnozí si ještě dobře vzpomínáme na studentskou demonstraci, kterou byl před 20 lety odstartován pád komunistického režimu. Toto studentské shromáždění se, tak jako my dnes, sešlo, aby uctilo památku obětí jiného 17. listopadu. Památku českých vysokoškoláků, kteří se před 72 lety odvážili veřejně vyjádřit svůj nesouhlas s okupací naší vlasti nacistickým Německem a svou oddanost ideálům svobody a demokracie, na níž byla založena Československá republika. Pamětníků tohoto dne je už daleko méně. Další rozdíl je v tom, že v roce 1989 komunismus už byl v koncích a ke zhroucení mu stačil malý náraz. V roce 1939 byl nacismus na vrcholu svých sil a proto i následky byly zcela odlišné. 17. listopad 1939, symbolizovaný smrtí studenta Jana Opleta, popravou 9 představitelů českých studentských organizací, oblečením stovek studentů do koncentračních táborů a následným uzavřením českých vysokých škol, ukázal záměry nacistických okupantů zcela otevřeně. Nacisté správně pochopili, že pro porobení našeho národa je překážkou česká inteligence, která byla tehdy, asi více než dnes, strážcem naší národní suverenity, svobody a demokracie, a která uchovávala a aktivně šířila odkaz Masarykovy republiky. Právě proto směřoval první velký úder nacistického teroru proti ní. Tyto represe však narůstající odboj proti okupantům nezastavily. Neklidná situace v protektorátu Čechy a Morava si nakonec vynutila dosadit do funkce zastupujícího říšského protektora samotného šéfa nacistického bezpečnostního aparátu Reinharda Heydricha. Teprve jeho příchodem započala nejtragičtější fáze okupace naší země.
jak již zmínil pan profesor Pavlíček, ohlas osudu českých studentů ve světě byl velký. Hned v následujícím roce byl 17. listopad vyhlášen v Londýně Mezinárodním dnem studentstva. Tím se tento den stal symbolem odporu studentů proti teroru a nesvobodě všeho druhu. Toto poselství z něj nedokázalo vymazat ani 40 let zneužívání tohoto svátku totalitním komunistickým režimem. Toto datum se i v roce 1989 stalo apelem, který uvolnil stavidla nespokojenosti s komunistickou totalitou a přispěl k jejímu rozpadu. Ze všech těchto důvodů má u nás smrt Jana Opleta a události obou 17. listopadů nadčasový význam. Připomínají nám ideály svobody a demokracie, na níž stojí naše moderní státnost. Připomínají nám ty, kteří za ně položili své životy. Je naší povinností předat toto poselství i těm generacím, které se narodily již ve svobodě a tvrdými zkouškami minulosti neprošly. Jen tak si můžeme naši svobodu uchovat. Děkuji za pozornost. Děkuji panu prezidentu za jeho projevení. Prosím pana předsedu Českého svazu bojovníků za svobodu, inženýra Rudičku, aby uvedl přímého účastníka tehdejších událostí. Prosím, pane předsedu. Děkuji. Vážené sestry, vážení bratři, dámy a pánové, při takovýchto pětných vzpomínkách, jako je ta dnešní, jsem raději, když mluví pamětníci. Pro pochopení minulosti není cennějšího, než vyprávění očitých svědků. Dovolte mi, abych požádal o slovo, jako tradičně, přímého účastníka 17. listopadu, pana profesora doktora Jana Šabrašu, doktora věd. Prosím, pane. Vážení přítomní, řeknu vám několik slov o tom, co jsem prožil v koncentrační táboře. Ještě předtím bych vás chtěl upozornit, že kromě těch 9 vysokoškolských studentů, představitelů, kteří byli zastřeleni v Ruzyni, byl ještě jeden 10., o kterém se obvykle nepíše, a to byl František Janacký, který byl zastřelen při zatýkání. Chci vás informovat o tom, že nás, české studenty, přijali v koncentračním táboře velice přátelsky němečtí političtí vězňové, kteří se nám hrdě představovali, jich bývali politiše, Hertling, a poslou tu dobu, když jsme byli v táboře, se k nám chovali kamarádsky. Co jsme dělali, jak jsme pracovali, o tom to by bylo dlouhé. Možná, že jste někdy slyšeli o Rollwagenu. Rollwagenu to byl těžký nákladní vůz, který tahali Hertlingové, tahali, nakládali a skládali. Tam se dostával zápal plic. Také bych vám mohl říct, proč zemřelo mnoho studentů v jarních a předletních měsících v roce 1940. My jsme v předjaří 1940 jsme nosili cihly, tak to na břiše, to byl velká formace Heftlingu, Heftlingu metody, ti političtí, ti
vězňové, velká formace, chodili jsme s těmi cíhlemi a pršelo drobně a pořád pršelo celý den, až nám to teklo za krk, potom až do vod, když jsme se vrátili večer na blok, neuschly nám šaty, ty jsme si ráno oblekli znovu a znovu zase ta práce s těmi cíhlemi. To bylo několik dní a řada studentů potom zemřela. Jiní studenti zemřeli po jednom takovém zákroku SS-mana. SS-man šel kolem bloku, kde byli ubytováni studenti, zjistil ráno nebo konstatoval, že prý nějak pomalu vstávali, vyhnali je z bloku, kázali jim lehnout do sněhu, přivedl hefklinky z jiného bloku, kteří je museli zasypat tím sněhem. Tak tím si vysvětluju četná úmrtí v měsících květnu a červnu 1940. Ještě o těch SS-ácích byl v Sachsenhausenu jeden, kterému přezdívali ten Eisenhower Gustav, železný Gustav. Ten si vždycky vzal železnou hůl a nějakého heftinka zranil nebo i usmrtil. Ještě bych se chtěl zmínit o SS-ácích ze Sudet, kteří, když se dozvěděli, že jsou tam čeští studenti, chodili na náš blok, takový SS-ák se ptal studenta, co studoval česky. Student řekl filozofii. Hovno, budeš ne profesor. A takový způsob se vyjažoval ten SS-ák, ptal se dalšího, ještě dalšího. Jeden student mu odpověděl agronomii. Byl skopán víc než ti ostatní, protože SS-ák nevěděl, co to je agronomie. Měl jsem číslo 2415, později se zvětšil počet vězňů a měl jsem číslo 15144. Ještě si vzpomínám na jeden apel, a to bylo sčítání heftingů, kde 18. ledna, to datum si přesně pamatuju, 1940, to byly obrovské mrazy, meteorologové to mají v evidenci, ten náš apel, čili sčítání heftingů, začal večer a trval celý noc. Vedoucí velitel tábora prohlásil potom apelu, že našel dobrou metodu, jak zmenšit počet heftlingů. Stáli jsme celou noc a já jsem na vlastní oči viděl, naproti nám stál blok českých starostů, kteří spadli na zem a zmrzli. Někteří studenti omrzli. Tak to je snad až asi všechno, na co mám čas, aby vám to řekl. Děkuji vám za pozornost. Nasledanou. Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo, vážení účastníci události 17. listopadu 1939, vážení účastníci 17. listopadu
1989, vážená paní předsedkyně poslanecké sněmovny, vážená místopředsedkyně Senátu, vážený pane předsedo vlády, vážený pane primátore, vážený pane předsedo Akademie věd, vážení hosté, dámy a pánové. Jsem rád, že vás všechny mohu jménem Českého vysokého učení technického v Praze přivítat právě na tomto místě, před budovou Hlávkovy koleje. Tato koleje, která byla postavena pro české studenty, mecenášem, architektem Josefem Hlávkou, je dnes ve správě ČVUT a s podporou nadání Josefa Marie a Zdenky Hlávkových ubytovává vynikající studenty pražských vysokých škol. Svého času se stala domovem a útočištěm studenta Univerzity Karlovy Jana Opletala, tragicky zesnulého v roce 1939. Připomínáme si dnes výročí dvou mimořádných dat české moderní historie. Dva mezníky v boji proti totalitním režimu. Jejich hlavními aktéry byli právě vysokoškolští studenti. Připomínáme si dnes události, které navždy zůstanou zapsány v dějinách i v našich myslích jako osudový 17. listopad. Studentské aktivity v boji za svobodu a demokracii však nejsou výsadou moderní historie. Tvoří trvalou součást našeho společenského vývoje již od středověku. Připomeňme si studentskou podporu mistra Jana Husa, bojí o dekret Kutnohorský před 600 lety, dále rok 1648, kdy studenti Karolína a Klementína společně ubránili staré město pražské proti švédským vojskům okupujícím Hradčany a konečně rok 1848 a boje pražských studentů na barikádách proti absolutismu absolutistické monarchie. Dovolte mi nyní blíže připomenout události moderní historie našeho národa. Pohřbu Jana Opletala se dne 15. listopadu 1939 zúčastnili tisíce studentů a připojili se tak k odkazu jeho tragického smrtelného gesta. Na toto jejich masové, neohrožené, veřejné vystoupení zareagovala nacistická moc neobyčejně krutě a tvrdě. Všechny české vysoké školy byly dne 17. listopadu 1939 s okamžitou platností uzavřeny. 10 studentských kluců bylo v Ruzyni popraveno. 1200 studentů a učitelů bylo posláno do koncentračních táborů. Význam událostí podzemního roku 1939 vedl, jak už bylo vzpomenuto, o dva roky později anglické studentské organizace k tomu, že 17. listopad byl vyhlášen Mezinárodním dnem studentů. Po osvobození Československa v roce 1945 pokračovali naši studenti aktivně v úsilí o obnovu svobody demokracie. V období komunistického puče v únoru 1948 zorganizovali pochod z našeho areálu ČVUT na Karlově náměstí na Pražský hrad, aby veřejně podpořili prezidenta Beneše ve snaze o udržení demokracie v naší zemi. I tento protestní pochod byl brutálně rozehnán. Student ČVUT Josef Dřehonek byl policií postřelen, řada dalších vůdčích organizátorů byla z vysoké školy vyloučena a dále perzekvována. V dalších letech docházelo opakovaně k protestům studentům proti komunistické totalitě. Výrazněji se z tohoto hlediska do historie zapsaly roky 1962 a 67. Pravidelné následné represe znamenaly pro některé studenty nucené ukončení studia nebo alespoň jeho výstražné přerušení na dobu nejméně jednoho roku.
tragické činy studentů Jana Palacha a Jana Zajíce v roce 1969 a demonstrace v říjnu tohoto roku byly pak na dlouhou dobu posledním momentem studentského boje za svobodu a demokracii. Odkaz 17. listopadu 1939 byl završen o 50 let později s pamětním setkáním na Albertově a následným pochodem studentů ukončeného policií na Národní třídě. Totalitní režim opět reagoval okamžitě, i tentokrát s nevídanou totalitou. Zásahové jednotky policie surově zaútočily na neozbrojené studenty a vážně zranily desítky z nich. Tentokrát si však široká veřejnost za studenty otevřeně postavila a následné masové demonstrace a aktivity vedly až k úplnému pádu totality a obnovně svobody a demokracie v naší zemi. Je proto dnes opakovaně ocenit hrdinství studentů, akademických pracovníků, umělců, ale i dalších členů naší společnosti, kteří dokázali vystoupit bez ohledu na riziko případných důsledků a postihů a přispěli tak podstatným způsobem k obnovení tradice svobody, vzdělanosti a demokracie v celé naší společnosti. Pevně věřím, že tento odkaz nás zavazuje k tomu, abychom my všichni společně k rozvoji těchto principů a ideálů přispívali i na dále. Děkuji za pozornost. Děkuji panu prorektorovi Pavlíkovi a prosím prorektora Univerzity Karlovy, pana profesora Škrhu, aby se vyjádřil. Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, milí studenti. Scházíme se opět po roce na tomto symbolickém místě, abychom si připomenuli, co znamená pojem svoboda a demokracie. Uplynulo sice již 72 let, kdy se tato místa stala dějištěm nesvobody a útlaku, ale i později jsme žili 40 let nesvobodné zemi. 17. listopad se stal nejen národním datem, ale jeho význam přerostl naše hranice, aby si jej přijal i celý svět. Jako Mezinárodní den studentstva, právě dnes si připomínající 70. výročí, ale současně i jako symbol cesty za vzděláním a také jako výraz odhodlání, že k této cestě je zapotřebí svoboda a demokracie. Byli to studenti, když se tehdy týkalo zatýkání a kteří přišli o to nejdražší. Přímých pamětníků těchto dní ubývá a je tudíž třeba si opakovaně připomínat historické milníky naší minulosti, jejichž význam je nadčasový. Byli to studenti spolu s učiteli v roce 68. Svoboda a demokracie se staly ústředním motivem naší sametové revoluce o dalších 21 let později, když opět studenti stáli v popředí dění, tentokrát svržení totalitního režimu. Nezapomínejme na tyto dny ani v současné době, kdy jsme svědky, o jak křehké hodnoty se jedná. Dění moderního světa je může snadno dostat na okraj a je proto zapotřebí, aby zejména mladá generace pečovala o demokratické principy v naší společnosti, neboť jen ty jsou zárukou šťastného života a konečně i zárukou správné cesty za vzdělání. Nezapomínejme na živý odkaz naší nedávné minulosti, který by měl posilovat a kultivovat naše vzájemné vztahy a vést ke vzájemné úctě, toleranci a porozumění. To má být základní potřebou našeho obyčejného a každodenního života. Děkuji za pozornost.
Děkuji panu prorektorovi profesoru Škrhovi. Vzpomínáme dnes demonstraci, které se konaly především v Praze. Já bych prosil, aby primátor hlavního města Prahy, pan docent Svoboda, dnešní projevy svým vystoupením zakončil. Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové. Je ironií osudu, že v současné době upadají události, které se staly v listopadových dnech osudového roku 39 v obecném povědomí do zapomnění. Pokud dnes diskutujeme s reprezentací mladších generací o výročí 17. listopadu, část z nich naštěstí alespoň ví o tom, co se stalo 17. listopadu 1989. Bohužel málo z nich si je schopno vzpomenout, co se stalo 50 let dříve. Mnoho lidí zná hrdiny sametové revoluce, jen menší však něco říká jméno Jana Opletala a téměř vůbec nic už jméno 9, respektive 10 popravených studentů. Pro lidi je zapomínání přirozenou vlastností. Každý z nás na něj vzpomíná na radostné události, na radostné chvíle života a přirozeně vytlačuje ty méně radostné. Tak je tomu nejen s osobními událostmi, ale i s důležitými záležitostmi společenství. Jsem proto rád, že se zde scházíme, že slyšíme, jaké to bylo a nenecháváme zapomenout. Je to povinnost nás všech, pamětníků i těch, kteří v roce 39 nebyli na světě. V poslední době mám radost z toho, že už stále více lidí pozorují jistý posun v otázce národní hrdosti. Navzdory různým pochybným průzkumům si za sebe doufám říci, že stále více lidí je hrdých na to, že jsou Češi, Moravané či Slezané a že nezapomínají, kde se narodili a kde žijí. Oproti minulým letům je to pozitivní posun. Nejsem stoupenec ukřičeného nacionalismu či snad šovinismu, jsem však hrdým Čechem, který se nestydí za svou vlast a je na ní hrdý, jak v dobách dobrých, tak v dobách zlých. Události, které si dnes připomínáme, by se nikdy nestaly, kdyby náš národ byl prostě hrdý. A to jak těch všeobecně známých, tak i těch, kteří se nějakým nedopatřením nedostali do listin dějepisu. Připomínejme si je a nezapomínejme. Nenadarmo se říká, že národ, který nezná svou minulost, si ji bude muset prožít znovu. Zemřít pro vlast je jednou z největších cností. Děkuji. Děkuji panu primátorovi za jeho slova a nyní přistoupíme ke kladení věců k pamětním deskám. Prosím, že na chodní možnosti představitelé, aby přistoupili k silným květinovým. Můžu až za čáru, za modrou čáru. Thank you.